Ahoj, tak vás tady vítám. Tentokrát to bude hudební video, ale jde o to, že teď budu hrát písničky, které jsou pro mě, pokud jde o název, naprosto neznámé, a taky pokud jde o interpreta. Takže pokud by někdo náhodou se chytl, a tak bych chtěl poprosit, aby do komentáře pod tohleto video napsal, o jakou skladbu nebo písničku se jedná. Moc všem díky. Tak začneme první. Nějaký tanec, nějaká taneční hudba ze 60. let, ale zajímal by mě hodně název toho tance. Bohužel se mě nepodařilo zjistit. To je byla první. A teď následuje další dvě. A to už jsou klasické popové písničky, rovněž tak druhá polovina 60. let by to mohla být. A tak dále. Další ze stejného období. To zpívala Eva Pilarová, ale nejsem si úplně jistý. Pak je takovýhle písniček je velké množství. Člověk to někde slyšel, ale když to pak chce dohledat, název nevím, interpreta nevím, jako například třeba tohleto. Tady si přihodím nástroj. Thank you.
co je další zajímavá písnička z podobného období. Co tam máme dál? Poslední do tady této první části. Opět ze stejného období. Připomínám, že teda veškeré tady ty písničky, kromě té první, která je instrumentální, tak znám víceméně pouze v české verzi, takže mě zajímá ta česká verze, pokud některá z nich byla v originále anglická, americká, německá, tak jakože není podstatné, ale jde mi o tu českou verzi. Takže nastavíme. Překlepy.